Другари и другарки, ми чини голема чест и задоволство да од името на Сојузот на комунистите и на сите работни луѓе на органско-хемиската индустрија на Умовски Борче од Скопје да го поздравам и му посакам добре дојде, пријатен престој меѓу нас на генералниот секретар на Комунистичката партија на Чекословачка, другарот Густав Хусов и на неговите соработници. Посетата на другарот Густав Хусак на нашата земја, на нашиот град, на нашиот колектив, израз е на традиционално пријателство и соработка меѓу нашите народи, работничката класа и нашите партии. Го поздравувам присуството во нашата средина и на другарот Ангел Чемерски, председател на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Македонија, другарот Будисав Шошкич, член на извршното биро, член на извршното биро на председателството на Сојузот на комунистите на Југославија, како и останатите високи гости од Федерацијата, Републиката и од градот. Ве молам, другар Густав Хусак, генерални секретар на Комунистичка партија на Чекословачка, да примете збор. Vážený soudruh Šočkič, vážený soudruh Čemerský, drahé soudružky, soudruzi, vážení přátelé. Srdečně děkuji za československé soudruhy, za milé a upřímné uvítání v Socialistické republice Makedonii, v krásném městě Skopje i ve vašem významném chemickém závodě. Dovolte, abych při této příležitosti odevzdal bratrské pozdravy a přání mnoha dalších úspěchů při socialistickém budování od komunistů i pracujícího lidu Československé socialistické republiky, pracujícím vašeho chemického kombinátu, občanům hrdinského města Skopje, dělnické třídě a všem pracujícím bratrské Jugoslávie. Přijeli jsme do vaší krásné země na pozvání prezidenta Socialistické federativní republiky Jugoslávie a předsedy Svazu komunistů soudruha Josefa Broze Tita. Od prvních chvíl našeho pobytu se setkáváme všude se vřelým a srdečným přijetím. Jsme opravdu dojati sympatiemi a projevy přátelství juhoslovanského lidu vůči Československu. Chci vás ujistit, že také československý lid chová jugoslovanskému lidu stejné soudružské a bratrské city. Dovolte mi, abych vyjádřil radost z toho, že jsme mohli navštívit při svém pobytu v Jugoslávii Socialistickou republiky Makedonii, její hlavní město Skopje i váš krásný, technicky vyspělý, jak jsme se dnes přesvědčili, závod. Na všechno, co jsme dosud u vás ve vašem závodě viděli, můžete být právem hrdí. Je to moderně vybavený průmyslový komplex, který má důležité místo v hospodářství Makedonie i celé Jugoslávie. A jsem rád, jak jsem to slyšel, že také s Československem dobré obchodní styky máte. Svědčí to nejenom o vyspělosti,
ale i o talentu, pracovitosti vašeho lidu. Je přímo symbolické, že právě město, které bylo před 10 lety postiženo tak strašnou katastrofou, se nejenom obnovilo, ale dosáhlo takového rozkvětu, že patří k nejkrásnějším a nejmodernějším městům vaší země. Drahé soudružky a soudruzi, bratrské vztahy mezi našimi národy jsou založeny na dlouhodobých historických zkušenostech a mají hluboké kořeny. Bylo mnoho společného v osudu našich národů, které pod cizí nadvládou zápasily o národní svobodu a nezávislost. Vědomí slovanské vzájemnosti, značná blízkost jazyku a kultury byly významnou silou v tomto jejich zápase. Utvořením samostatných států vstupovaly československo-jugoslovanské vztahy do nové etapy. V období buržoázní moci v obou zemích však nemohly být splněny tužby lidu a k jeho prospěchu nebyly proto využity ani výsledky vzájemné spolupráce. Komunisté a další pokrokové síly obou zemí však už mezi 2 světovými válkami založili nové tradice spolupráce, které se dále prohloubily společným antifašistickým zápasem. Přátelství našich národů se projevilo v plné síle a upřímnosti už v tragických dnech před 35 lety v době uzavření potupného mnichovského diktátu. Vedle Sovětského svazu to byla i pokroková jugoslávská veřejnost, která projevila bratrskou solidaritu s ohroženým Československem. Máme rovněž v paměti velký přínos hrdinského lidu, jugoslávského lidu a jeho národně osvobozenecké armády do protifašistického zápasu. S úctou a obdivem vyslovují naši lidé jméno organizátora a hrdiny tohoto boje, soudruha Josipa Broza Tita. S jeho životem a dílem je výrazně spjata novodobá historie bratrské Jugoslávie. V zápase proti fašismu bojovali Češi a Slováci v národně osvobozenecké válce v Jugoslávii stejně tak, jako příslušníci národu Jugoslávie za osvobození Československa. V tomto boji proti společnému nepříteli se prohloubilo a krví spečetilo tradiční bratrství našich národů. Vysoce si vážíme společných bojových a revolučních tradic, které se zrodily v zápase za národní svobodu, státní samostatnost a sociálně i národnostně spravedlivější socialistický zítřek obou zemí. Tyto tradice mají a budou mít vždy jedno z nejsvětlejších míst v dějinách našich vzájemných vztahů. Po skončení druhé světové války se rozvíjela československo-jugoslávská spolupráce ve společném úsilí za vybudování nového, pokrokovějšího socialistického společenského řádu. První poválečná léta byla charakteristická intenzivním rozvojem této spolupráce ve všech oblastech ku prospěchu obou zemí. Boj o naplnění socialistických ideálů, který naše země vedou téměř 30 let, nebyl snadný ani přímočarý. Tato skutečnost poznamenala dočasně i naše vzájemné vztahy, ale pocity sounáležitosti národu Československá a Jugoslávie přervat nemohla. Naši lidé se upřímně radovali z toho, když naše přátelství a spolupráce se plodně rozvíjely a těžce nesli, když docházelo k nedorozuměním, nepochopením, které byly v rozporu s nejvlastnějšími zájmy a city lidu obou zemí. Dnes navazujeme
na všechny pokrokové tradice. I při včerejších rozhovorech se soudruhem Titem jsme mohli oba konstatovat, že mezi Československou socialistickou republikou a Socialistickou federativní republikou Jugoslávie dochází k posilování vzájemné spolupráce v oblasti politické, hospodářské, vědecko-technické, kulturní, školské a v dalších oblastech. Můžeme říci, že vztahy mezi našimi zeměmi jsou dobré a že je oboustranný zájem na jejich dalším rozšiřování, prohlubování a zkvalitňování. Jsme přesvědčeni, že to odpovídá životním zájmům československého a jugoslávského lidu, že to zároveň prospívá i upevňování světové socialistické soustavy a věci míru a pokroku na celém světě. Důležitou oblastí oboustranně prospěšné spolupráce jsou naše vzájemné hospodářské vztahy. Úspěšně se rozvíjejí a potvrzují, že ekonomiky Československá a Jugoslávie se mohou efektivně doplňovat. Svědčí o tom i celkový obrat ve výměně zboží, který se zvýšil za uplynulé desetiletí na 4násobek a jenž vykazuje rychlý růst, zejména v posledních letech. Jako příklad oboustranně prospěšných vztahů můžeme uvést i spolupráci v oblasti barevné a černé metalurgie, realizovanou na základě dlouhodobé dohody z roku 1965. Podobně hodnotíme i výsledky dosažené ve výrobní kooperaci v oblasti slaboproudé elektroniky, obráběcích strojů, nářadí, nástrojů, automatických praček a chladniček, dohodu o československé účasti při budování závlahového systému Dunaj-Tisa-Dunaj ve Vojvodině a další vzájemné hospodářské kontakty. Ekonomická spolupráce našich zemí je rozmanitá. Ukazují se však ještě daleko větší možnosti. Je naším přáním, aby se prohloubila rozvojem nových, vyšších forem hospodářské součinnosti, ještě úspěšnějším rozvojem průmyslové kooperace, další spoluprací v oblasti černé a barevné metalurgie, energetiky, zemědělství a v jiných oblastech tak, aby se stala důležitým a trvalým faktorem v celkovém rozvoji našich vzájemných vztahů. Máme rovněž zájmy na spolupráci při budování jadranského ropovodu a na posouzení širokého okruhu dalších otázek. Z těchto hledisek se zamýšlíme nad perspektivním výhledem československo-jugoslávské ekonomické spolupráce po roce 1975. Soudružky a soudruzi, při včerejších rozhovorech se soudruhem Titem jsme vysoce ocenili výsledky socialistické výstavby v Jugoslávii. Zároveň jsme informovali juhoslovanské představitele o úsilí naší komunistické strany a pracujícího lidu, které je v současné době zaměřeno na uskutečňování programových závěrů 14. sjezdu komunistické strany Československa. Po překonání krízových javů jsme dosáhli pevné politické a ekonomické stability naší socialistické společnosti a jejího všestranného rozvoje. Program sjezdu si získal masovou důvěru a podporu dělníků, rolníků, inteligence, mládeže, obrovské většiny obyvatelstva. Plně odpovídá jejich životním zájmům. Vysoká společenská a pracovní aktivita, iniciativa a obětavost našich lidí jsou důkazem růstu jejich socialistického vědomí, dokladem rostoucí morálně politické jednoty našeho lidu. Na principech federativního státoprávního uspořádání jsme spravedlivě vyřešili vztahy mezi národy a národnostmi socialistického Československa. Vytvořily se tak podmínky pro jejich všestranný rozvoj, pro sladění národních
a společných třídních a internacionálních zájmů a cílů. Dobrých výsledků a trvalého rozvoje dosahujeme ve všech rozhodujících sférách života naší společnosti v oblasti politické, ekonomické, kulturní a sociální. Výrazně se upevnilo vedoucí postavení Komunistické strany Československa, která je semknutá, ideově a organizačně jednotná. Cílovědomě zajišťujeme náročné, reálné úkoly přijaté 14. sjezdem. Tímto směrem působí aktivně i ostatní politické strany, odbory, mládež a další společenské organizace pracující sdružené v Národní frontě Čechů a Slováků. Pozitivní rozvoj zaznamenáváme v posledních letech rovněž v našem národním hospodářství. Úkoly stanovené 5letým plánem se ve všech odvětvích plní a překračují. Dynamický vývoj naší ekonomiky vytváří materiální prostředky pro růst hmotné a kulturní úrovně lidu, v němž Československo dosáhlo v posledních letech výrazných výsledků. Práce se nám daří. Důvěra pracujících v politiku naší strany a státu roste. Pracující poznávají, že rostoucí síla naší země přispívají k růstu síly socialistického společenství, posilňování světového míru. Socialismus se stal naplněním jejich tužeb a pro jeho rozkvět jsou odhodláni žít a pracovat. Soudružky a soudruzi, národy Československa a Jugoslávie dobře poznali, co je to válka, jaké nesmírné utrpení, jaké nenahraditelné ztráty na lidských životech, jaké obrovské hmotné škody přináší. Proto si tak váží míru. Historické zkušenosti nás zavazují, abychom spolu s dalšími socialistickými zeměmi a všemi pokrokovými silami i nadále usilovali o snížení mezinárodního napětí, o nové vztahy mezi státy a národy na principech mírového soužití a spolupráce. S uspokojením můžeme konstatovat, že obě naše země aktivně usilují o vytváření takové atmosféry a podmínek, které by znemožnily vypuknutí nového světového válečného požáru. Jsou pevnou součástí společné fronty pokrokových a mírumilovných sil. Díky důsledné mírové politice Sovětského svazu, obou našich států, Jugoslávie i Československa, jakož i ostatních socialistických zemí a pokrokových sil na celém světě, dochází v poslední době k pozitivním změnám v mezinárodních vztazích. Těmito změnami se postupně naplňuje naše dlouhodobé úsilí o realizaci politiky mírového soužití států s rozdílným společenským zřízením. Konkrétní výsledky tohoto zápasu jsou všeobecně známy. Uskutečňuje se to, o co jsme usilovali od konce druhé světové války. Nyní jde o to, upevňovat a prohlubovat pozitivní změny tak, aby se staly trvalým jevem mezinárodního života. Jsou předpoklady, že také konference o evropské bezpečnosti a spolupráci, jejíž druhá fáze probíhá v Ženevě, přinese v tomto směru konstruktivní výsledky pro upevnění míru na evropském kontinentě. Ve světle těchto cílů jsme uvítali rovněž výsledky nedávné 4. konference neangažovaných zemí v Alžíru. Průběh i celkové vyznění konference prokázali aktivitu a přínos těchto zemí v zápase proti imperialismu, kolonialismu a neokolonialismu i všem formám politické a hospodářské nadvlády a vměšování v boji za upevnění míru, nezávislosti a rovnoprávnosti mezinárodní spolupráce, za spravedlivější politicko-hospodářské vztahy a společenský pokrok. Velice oceňujeme aktivní úlohu Jugoslávie i osobně soudruha Tita na progresivním vyznění alžírské konference. Při hodnocení perspektiv mezinárodního vývoje zůstáváme realisty. Poslední události jen znovu potvrzují,
že úsilí o zmírnění mezinárodního napětí v celém světě se neobejde bez překážek. Neděláme si žádné iluze o třídní podstatě imperialismu, o jeho záměrech intrikovat proti socialismu a potlačovat spravedlivé národně osvobozenecké hnutí. Znovu jsme se přesvědčili, že ve světě dále existují síly, které kladou odpor postupu mírového soužití a snaží se jeho úspěchy zvrátit. Rozpínavá a militaristická politika vládnoucích kruhů Izraele proti arabským zemím a jejich lidu, nerespektující rezoluci Rady bezpečnosti OSN z roku 1967, byla příčinou napětí, které v nedávné době vyústilo v nový válečný požár na Středním východě. Vyjadřujeme pevnou solidaritu s Egyptem, Sýrií a veškerým arabským lidem v jejich spravedlivém úsilí o navrácení území okupovaných Izraelem. V zájmu dosažení trvalého a spravedlivého míru, v zájmu odstranění napětí v této oblasti podporujeme usnesení Rady bezpečnosti, aby ihned po zastavení palby bylo započato s důsledným uskutečňováním rezoluce z roku 1967. Světový imperialismus a reakce se nevzdávají svých cílů. Všude, kde jsou ohroženy jejich třídní zájmy a výsady, neváhají použít všech prostředků potlačení demokratických a pokrokových sil. Otřesným dokladem úkladu reakčních sil je kontrarevoluční puč a fašistický teror vojenské chunty v Chile, který přerval úsilí o demokratické a sociální přeměny uskutečňované ústavní vládou lidové jednoty. Zavraždění prezidenta Allendeho a zběsilé pronásledování pokrokových a demokratických sil je burcujícím momentem. Stejně jako jugoslávský lid, také lid Československa spolu s celým světovým veřejným míněním rozhodně protestuje a pozvedá svůj hlas, aby byly zastaveny represe proti demokratickým a pokrokovým silám v Chile a aby byly v zemi zajištěny demokratické svobody. Uvítali jsme ukončení války ve Vietnamu. Jsme plně solidární s Vietnamskou demokratickou republikou a jejím hrdinným vítězným lidem v úsilí o mírové uspořádání života ve své zemi. Poskytovali jsme a budeme jim poskytovat naši pomoc. Podporujeme úsilí prozatímní revoluční vlády Jihovietnamské republiky o konsolidaci poměrů v osvobozených oblastech, jakož i boj všech protiimperialistických vlasteneckých sil Kambodže. Dosažení trvalého míru v Indočíně závisí především na důsledném dodržování pařížských dohod. V zájmu světového míru a pokroku, v zájmu světlé budoucnosti lidstva budeme dále přispívat k upevnění spolupráce všech socialistických zemí, k rozvíjení a posilování všeho, co nás zbližuje, k upevňování mezinárodního komunistického a dělnického hnutí na zásadách marxismu, leninismu a socialistického internacionalismu, ke sjednocení všech demokratických a pokrokových sil. Drahé soudružky a soudruzi, dovolte mi na závěr ještě jednou poděkovat vám, občanům Skopje, pracujícím tohoto krásného závodu i všemu jugoslávskému lidu za srdečné přijetí a vyslovit radost z výsledků vaší práce. Jsme přesvědčeni, že tyto úspěchy socialistické výstavbě Jugoslávie porostou, že se bude dále upevňovat jednota, síla a semknutost národů Bratrské socialistické federativní republiky Jugoslávie. Přejeme vám mnoho dalších úspěchů a mnoho zdaru ve vaší práci. Ať žije
ať žije statečný, pracující lid Jugoslávie a jeho vedoucí síla Svaz komunistů Jugoslávie. Ať žije a vzkvětá vaše krásná země, Socialistická federativní republika Jugoslávie. Ať žije a sílí přátelství národu Československé socialistické republiky a Socialistické federativní republiky Jugoslávie. Ať žije socialismus a mír. Vážení přátelé, chceme odevzdat pracujícím, alebo aspoň jejich představitelům vedení závodu a stranické organizace malou pozornost, sochu, která znázorňuje to, co bychom my všichni chtěli, to je bratrství mezi našimi národy. Prosím, abyste...